Čete, tak bych vyhlásil pozadí od 6. místa všech vlastně za letošní sezonu soutěži, která se jmenovala Early Star, což byla soutěž, kam jsme vybrali 6 juniorů a ty junioři v rámci našeho sponzorského příspěvku si měli možnost na 3 závodech vlastně zdarma, zaplatili si pouze startovní vyzkoušet závodní fiesty a měli by si sebou soutěžit. Takže začnu od 6. místa, 6. místo za letošní sezonu David Punhora. Na 5. místě v sezóně 2012 Václav Mareš.
kolečky, říkám. Na čtvrtém místě, bohužel brambory, ale je to čtvrtý místo, Jakub Šimr. Nicméně, první tři jste tady dneska viděli, takže to vezmeme od konce. Třetí místo celkově v roce 2012, Filip Strhal. Druhé místo v roce 2012, Petr Gagulák. Petr by měl stát asi na zemi, aby to odpovídalo těm stupním vítězů, ale z jeho výšku je to komplikovaný někdy. A na prvním místě ve sezóně a soutěži Rally Star 2012 je Tomáš Mesároš. Ještě jednou vítězové Rally Star 2012. Gratulujeme.